Ahoj holky, mám tu pro vás perfektní funkční kousek do vašeho šatníku. Mikina Upendo Hoodie Woman od La Sportive je ideální pro všechny aktivní ženy, které chtějí sportovat i za chladnějšího počasí. Mikina je vyrobena z materiálu TechStretch Light Fleece. Trojrozměrná struktura tkaniny poskytuje lepší prodyšnost a rychle schnoucí vlastnosti. Dámský střih s plochými švy skvěle sedne a neomezuje v pohybu. Anatomicky tvarovaná kapuce je ideální i pro použití pod helmu. Dvě zipové kapsy uchovají potřebné cennosti. Rukávy jsou doplněny o praktické otvory na palce. Úprava poly jean omezuje vznik a růst bakterií, které způsobují nepříjemný zápach. Díky tomu můžete méně prát a více sportovat. Mikina je vhodná na turistiku, skialpy, cestování a další sportovní aktivity v chladnějším počasí. Tak užívejte sportu naplno.